to bude. Krátky. Já nic nevím. To je právě nejlepší, tak jedem, jo? No. Takže, můžu jíst, no. Můžu se tě zeptat, co si myslíš o anarchii? O anarchii, co si myslím? Jako, jak to myslíš ty? To nevím. Co jsem? Anarchista? Kozorok. Kozorok. Anarchie. Výzva. Výzva. Pozorám právě na svou šatku. Pracujem v rádiu, ktoré mnohí považujú za anarchistické tým, že nemá úplne presné pravidlá, takže mám k anarchii veľmi pozitívny vzťah. Tak stredne. Něco mezi nejhorším a nejlepším. Já si myslím, že to je velký problém, ale asi by se tím neměl nikdo zabývat, protože to nebude anarchie. Že? Myslím, jako těžko si o tom něco myslet, já v podstatě neznám definici autismu. Tragédie pro rodinu. Toto nie je odpověď na prvou asociáciu. Ťažko asi na to můžem takto na prvou odpovědět. Autisti sú podľa mňa veľmi talentovaní ľudia v mnohom. Poznám práve dvoch asi takýchto ľudí. Myslím si, že sú to ľudia, ktorí si zaslúžia pozornosť a malo by sa s nimi pracovať určite, pretože sa v nich ukrýva obrovský talent a ten talent je niekedy veľmi ťažko odhaliť. Myslím, že je to veľký problém a že by sa tým mal niekto začať zabývať. Co si myslíš o problematice squattingu? Ono je to problematika? Skvělý, tam bych chtěla bydlet. Jenom to nejhorší. Ha! Mně se líbil ten holandský film, co tady běží. Myslím, dánský nebo holandský? Dánský. Když ti lidi si řekli, že ve chvíli, kdy jako rok není obydlený ten barák, tak už je to jako legální. A mě na tom přijde trošku legrační to, že já jsem měl vždycky skvotery za to, že, jako, že jim je tohle trošku jedno, nějaká právní otázka. Prostě my chceme obývat opuštěný baráky a je nám to jedno. A najednou se dozvídám, že skvoterství může být legální, takže se musím přiznat, že to mě trošku to mě trošku zklamalo. A když si vidím skvoterský filmy z Čech, tak mě to trošku štve, protože skvoteři mluví v podstatě jako jenom o tom, co tam, jako co to znamená, místo toho, aby skutečně mluvili o tom, co tam jako dělali v těch skvoterích. No, líbí se mi to, ale ne v pojetí Milady. Osobně s nimi žádný problém nemám, asi proto, že nemám žádnou nemovitost, ve které by skvoteři bydleli. No, já si myslím, že je to velký problém a měl by se tím někdo začít zabývat. Čarodějnictví na tomhle festivale nebo čarodějnictví obecně? Přiber si to, jak jste. Jo. Čarodějnictví, já o tom nevím moc nic, ale co mě na tom fascinuje, je to ušknutí, že čarodějnice tě musí jako proklít, aby tě měla ve své moci a to udělá tak, že tě uškne. A mě na tom fascinuje to, že to udělá jako tím, že tobě někdo přijde a něco udělá a ty to musíš poznat. A když to nepoznáš, tak nejsi ušknutý. Takže to se mi na tom To je jenom to nejlepší. Kouzelný. Čarodějnictví je dobrý, je lepší než autismus. Čarodějnictví. Podívám se do televize a vidím, že je to všude kolem nás. Hlavně, když vidím ty herečky. Keďže jsem z Trnavy a rodák z Trnavy a posledná čarodějnice vraj byla upálena na Slovensku v Trnave, tak můj vzťah je k tomu taký velmi, velmi, velmi vrůcný, ale myslím si, že v současnosti by to znět blbo, ale čarodějnice asi neexistují. Čarodějnictví, no myslím si, že to je velký problém a měl by se tím někdo zabývat, jako konečně. Pak se to vyleze mrkev.